Bylo pusto o půlnoci, když jsem hloubal bez pomoci, luštil marně živou mocí staré svazky kajícné. Nedřímal jsem, nebděl ani, když tu, ťuk, ťuk, z nenadání ozvalo se zaklepání. Zaklepání a víc ne. Kdo mě schání, co chce toto zaklepání kajícné? Je to host a nic víc ne. Vzpomínám si, jak to říci, prosinec byl smetelicí. Každý uhlík zmírající kreslil přízrak tragický. Už aby se rozednilo. Marně bych tu hledal dílo, jež by ve mně přehlušilo osten touhy nelidský. Leonoro, andělé ji nazývají navždycky. Ztracenou zde navždycky. Zašustilo sukno žalně a ten šust odpolekal mě. Nechápanou hrůzi plnou mukou děsu mučíc mne. A jak srdce v prsou buší, vlastní hlas se vdírá v uši. Je to host, jen host k mé duši. Tohle ťuk, ťuk kajícné. Opozdilý host k mé duši přichází tu. A víc ne. Tohle je to. A víc ne. Srdce ve mně znova vzplálo. Zaváhal jsem jenom málo. Pane nebo paní, nechtěl bych vás ranit, za nic ne. Nedřímal jsem, nebděl ani, když tu ťuk, ťuk z nenadání přišlo vaše zaklepání. Zaklepání a víc ne. Do kořán hned otevřel jsem po té řeči kajícné. Temno venku. Nic víc ne. V hloubi temnot zahloubaný, dlouho stál jsem upoutaný v hádankách a ve snách, jež bych nesnil znova za nic ne. Klid zde trnul nerušený, ticho mrzlo bez ozvěny, když tu Leonoro steny vzliky šeptly kajícně. Já to vzlikám a zpět Leonoro zní mi kajícně. Jenom to a nic víc ne. Přivřel jsem a zpátky šel jsem v duši s neuhaslým děsem. Když tu náhle uslyšel jsem ťuk, ťuk zase a už víc. Jistě něco, jistě, chvím se, je tam na okení, řím se. Půjdu tam a přesvědčím se. Mě už neodradí nic. Jen když srdce stiším, záhado mě neodradí nic. Je to vítr a nic víc. Okno do kořán a za ním přihnul se s natřásáním havran s povznešeným zdáním dnů, kdy štěstí bylo víc. Neráčel mi kynout ani, neprojevil zaváhání a jak velký pán či paní už se vznesl, jak by nic. Na poprsí palady tam nade dveřmi, jak by nic, posadil se a nic víc. V tom svém ebenovém lesku tichý smích i mému stezku vyloudil pták ve své póze strnulé a posvátné. Chochol máš už zedrán, narván a přece nemůže být nazván sketou starý hrůzný havran z noční říše závratné. Které je tvé jméno v plutonovské říši závratné? Kráká havran. Víckrát ne. Připadlo mi trochu divné, že mluví tak chmurně, klidně.
I když vztah a smysl najít, v tom dost bylo nesnadné. Však co platno vymlouvání, že co živ, tak z nenadání, nikdo nezahlédl ani chvilku, pro jedenkrát ne, ptáka nebo zvíře na palady bystě posvátné s tímto jménem víckrát ne. Zatím Havran osaměle odmlčel se zatvrzele, jak by vdech své žití celé v tamto slovo památné. Nehnul brkem, neřekl přání, jenom já jsem prones maní, žádný z přátel neměl stání, sliby jsou už neplatné. I ty, ptáku, opustíš mě, jak naděje neplatné. A pták pravil, víckrát ne. S duší znovu poplašenou nad tou větou pronesenou, ach, to jediné znáš, řekl jsem, jediné a víc snad ne. Od pána jenž za pohromy uchoval si v podvědomí jeden refrén povědomí, jedno slovo nezvratné. Nostalgický žalm své beznaděje, tolik nezvratné. Refrén víckrát, víckrát ne. A když Havran v hluchém tichu ponoukal zas duši k smíchu, křeslo pohodlné obrátil jsem k bystě posvátné a pak, když jsem v samet zapad, pokoušel se marně chápat, pokoušel se v temnu tápat, co pták z doby památné, zlý a děsný, zlobný, zlopověstný z doby památné, co mi chce tím víckrát ne. Tak jsem seděl pohroužený v pochybách, jak probodený v samém srdci tamtím svitem sivých ptačích zřítelnic. Dál a dál jsem myslí bloudil, hlavu chýlil, v dumách soudil, na křesle, kam světlo loudí, lampa tiše praskajíc, kam však ona nezabloudí pod tu lampu nikdy víc. Na to křeslo nikdy víc. A když jsem tak očím houřil, houstl vzduch, jak dým by kouřil. Po kobercích andělů slyš. Pozhovění, zapomnění, v němž se láska propadne. Pij ten nápoj, Leonora, do tmy se v něm propadne. Pravil Havran, víckrát ne. Proroku či ďáble jenom, ať si věštec nebo démon, přišel-li jsi mi našeptávat, či byl zavát z metelic, v tomto kraji opuštěném žiju sám, však s čistým jménem, v domě hrůzou obklíčeném. Řekni pravdu, nesmlč nic. Řekni pravdu, zdali v smrti balšám najdu, nesmlč nic. Praví Havran, nikdy víc. Proroku či ďáble jenom, ať si věštec nebo démon, při Bohu, jejž s tebou vzývám, při tom nebi bez hranic, řekni duši, jež žaltají, zdali aspoň jednou v ráji dívku, kterou nazývají Leonora u světic, uvidí a potom v ráji na hruď stiskne u světic. Praví Havran, nikdy víc. Ať si pták anebo zlosin, tohle už je zřejmý pokyn skončit s tebou, křičím. Táhni do své noci závratné, nezůstav tu kousek peří. Této lži, ať kdo chce věří. Opusť samotu mých dveří, pryč z té bysty posvátné. Odstraň zobák z mého srdce, stín svůj z bysty posvátné. Praví Havran,
víckrát ne. Usadil se, nepozvedne, neohlédne, křídlem nehne, až pod ním i mramor bledne na té bystě posvátné. A v těch očí snivém hoři, co si démonicky hoří, jeho křídla stíny tvoří, černé stíny podvratné. A má duše z těchto stínů, z pleti stínů podvratné, neunikne. Víckrát ne.